Vystudoval střední průmyslovou školu strojní. Avšak nakonec se rozhodl pro herectví. Byl přijat na katedru alternativního a loutkového divadla na Pražskou Damu, kde absolvoval v roce 2005. Nastoupil do angažmá do Pražského komorního divadla, sídlícím v divadle Komedie, kde zůstal až do jeho zániku v roce 2012. Vytvořil zde řadu výjimečných a charakterově odlišných rolí, například advokáta v Kafkově procesu, kaplana v Poslední chvíli lidstva, mluvčího ve Spílání publiku či děkana ve Světonápravci. Za stvárnění Goebbels ve hře Goebbels Bárová obdržel v roce 2009 cenu Alfréda Radoka za nejlepší mužský herecký výkon a cenu Thálie. O dva roky později získalo opět cenu Alfréda Radoka, a to za roli Andrýs Kartáka ve hře Legenda o Sv. Pianovi. V roce 2011 stvárnil pana Millera ve hře Rainera Wernera Fassbindera. Odpad, město, smrt a roli si zopakoval i ve stejnojmenném filmovém zpracování v režii Jana Hřebejka. V divadelní sezóně 2012 až 2013 vstoupil do angažmá do Národního divadla. Kromě divadla se též četně objevuje v televizních seriálech a ve filmech.